OK, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu budeme krást vojenský typ Lamborghini Aventador přímo z vojenské základny. No a proč musíme ukrást tady to Lamborghini Aventador přímo od vojáků, tak to je jednoduchý. Tady to Lamborghini Aventador, který oni tam ukrývají, by mělo být nezničitelný, měl by být obrněný, hrozně moc rychlý a mělo by mít další výhody, který potom musíme využít k tomu, abychom přepadávali vojenský transportéry, který budou převážet zbraně, protože momentálně, když se podívám, tak mám u sebe pouze tady AP pistol, což je tady ta vlastně rychlá pistole, která ale momentálně jakoby mi je více méně k ničemu. Tam mi vlastně slouží jenom k tomu, abych se tady ubránil případně proti vojákům, který po mně předpokládám, že hned vystartujou. Jinak máme tady momentálně vojenskou základnu, to auto by mělo být někde zhruba tady v tom hangáru, tím pádem si právě teď pro něj pojedeme. Já vůbec nevím, co mě tam čeká, předpokládám teda, že to nebude nic jednoduchý, takže Franklin, nasaď si helmu a jdeme to teda vyzkoušet. Nevím, asi bych měl hned dostat teda 5 hvězd hledanosti jako standardně, jinak nastavil jsem si pro tu trošičku víc HP, kdyby náhodou. Já zkusím tady tu závodu každopádně překonat a je, zdal jsem to a máme teda 4 hvězdy hledanosti, týpek po mně už střílí, tady po mně za chvíli půjdu asi tanky, wow, tak moment, tohle to musí být hrozně rychlá akce, jinak to dopadne špatně. Tak moment, mám tady pistoli, mám, hele, tak schválně, jestli po mně tady někdo půjde, ale jako proti vojákům nemám problém jít, jo, ale mám docela problém, až po mně půjde teda tank, jo, to bude jako reálně problém, takže jdeme si rychle pro to Lamborghini a tady, o, tak to je krásný auto, to je výborný a já už tady slyším tank, naštěstí to auto, jak jsem říkal, je nerozbitný, nebo mělo by být, jako nevím, takže by to mělo být všechno OK, takže moment, kudy my vyjedeme, my asi vyjedeme tím samým směrem, co jsme přijeli. Doufám, že tady po mně nevystartuje hned, jak jsem říkal, tank, jako to se reálně bojím nejvíc. Tak moment, já to budu se tady trošku obět. Wow, ty krásu, ale jo, dobrý. Lidi, právě jsme si ověřili teda, že tady to vozidlo je nerozbitný, ale hrozně moc jako driftuje, ty krásu, to je úplně šílený, jak je hlavně to rychlý, jo, prostě teď jedu nějakých 140 km za hodinu, wow. Tak a teď teda bude náš cílem jakoby zdrhnout a schovat se jim, což teda by neměl být problém tady z Lamborghini. Podívejte se, už teď jedu 200 km za hodinu, ty kráso, wow, hochu. Ale je dobrý naštěstí, že pokud já nabourám, tak bych teoreticky měl zabít já je a ne oni mě, protože jak říkám, tady to auto je nerozbitný. Naštěstí teda nemáme všech 5 hvězd hledanosti, máme jenom 4, ale teda nevím, k čemu je to dobrý. Asi jediný, co je dobrý, je to, že po nás teda nejdou tanky, nebo nejdou po nás vlastně FIB vozidla. No, já přemýšlím, kudy já tady udělám, kam já teda teď se musím dostat. Já vlastně teď se musím zbavit hvězd hledanosti a ty kráso. A potom teda bych měl asi jenom jednoduše hledat ty transportéry, který převážejí zbraně, měl by to být především na dálnicích a tím pádem bych je pak měl se snažit přepadnout. Takže moment. Kudy já ale pojedu, já sakra, já nevím, jak já se jich zbavím, jako vím, že se dá policajtů zbavit například v tunelu nebo ve vodě, ale jako z Lamborghini asi jako do vody, nevím, to asi není úplně teda moudrý, takže ty krásu, ale lidi, fakt se to řídí blbě, makej, ty, tady to nemůžu projet, aha, tak to vezmeme, kudy to vezmeme, asi teda tudy, nedá se nic dělat, to, pojď, dělej, vejdeš se, vejdu, nice, super. A kam já ale teda jim zdrhnu, já vůbec nevím, tohle bude jako ještě náročný. Nedokážu si teda vůbec představit, jak tady s tady tím autem budu přepadávat transporter, protože já lehce zatočím a to auto jde normálně do smyku, takže to bude náročný. Oh, bacha policajti, ale já teď mám teda mnohem těžší problém a to je teda, jak se jich já tady zbavím, protože po mně jde asi celý město a nikdo teda jako mi asi nedá zadarmo tady to Lamborghini krásně obrněný od vojáků. Tady použiju teda speciální abilitku, tak zatočíme, super. Tak ale kudy já to vezmu, já to asi vezmu do pouště, to bude asi jako nejlepší řešení. Tak co, hele, už mě teda přestali hledat, nade mnou teda lítá helikoptéra, tady vlevo vidím hlídky, vypadá to lidi dobře, ale zatím mě teda hledají, oni po mně pátrají, oni neví, kam jsem zajel. Ale hele, tam jsou další hlídky, tak já to vezmu tady na kopec. Jo, tamhle vidím vzadu. Aha, dobrý. Tak počkej, rychle otočit. Dělej, oni sem jedou, ale ne. Tak jdeme nahoru a tamhle helikoptéra. Tak já jim zdrhnu. Já jim zkusím tady zdrhnout takhle. Ne, už mě objevili, už jsou za mnou. OK, mizím. Pryč. Tak dáme tomu další pokus. Musím teda vymyslet nějakou další schovku, kam já se jim vlastně schovám, ale ono blbý, že po mě jdou ty helikoptéry. No, to je jako docela reálně nevýhoda. Oh, pane policajt, opatrně, jak mě přijdete o život. O, výborně, tak už mě přestali hledat, tady jsem se musel schovat u tady těch větrných mlýnů nebo elektráren nebo co to přesně je. A teda lidi, právě teď máme za úkol zajet na dálnici a tam teda budeme pátrat po těch transportérech s těma zbraněma, abychom je přepadli, ukradli a uvidíme teda, kolik těch zbraní můžeme utržit. A každopádně je to jednodušší samozřejmě, než jezdit do Emunationu a tam si ty zbraně kupovat jako sami na sebe.
Takže přátelé, právě přede mnou se nachází první transportér se zbraněma. Já se k němu pokusím dostat co nejblíž a tady to koukám, že by měla být, jestli vidím takhle správně na dálku, tak by to měla být, aha, tak tady to je teda dodávka, lehká dodávka ammunition, tady vidíte, že právě převáží zbraně, takže já se ho pokusím normálně zastavit. Vím, že jsou tady vlastně tři typy dodávek, to je vlastně tady ta jedna jednoduchá, která prostě jde přepadnout jednoduše, ale stejně taky hrozně málo zbraní, ale Polda přede mnou, ale ten teda nejde po mně. Pak je tam tuším, že i trošku jakoby náročnější a pak je jedna tady teda hodně těžká, takže frajere, já si zastavím, sundáme helmu, tak a já se ho teda pokusím tady přepadnout, takže frajere, koukej vylez, nechtěj, aby si přišel o život. Tak co, ale vytáhneš zbraň, máš zbraň, OK, budu ti muset zabít, výborně lidi, a teda jdeme momentálně to vyrabovat, takže frajere, ty musíš vypadnout, vypadni, tak, děkuji, a jdeme teda Ečko, on se do toho dostane, a měl by teda nějaký ty zbraně ukrást, tak schválně Franklin, kolik toho vezmeš, už mám teda dvě hvězdy hledanosti, a kolik jsme teda sebrali zbraní, nějakou mikro SMGčko a Sound of Brokovnici, no tak to teda není nic moc, ale dobře, furt lepší něco než nic, jak říkám, tady z této jedné dodávky, malinký, je toho hrozně málo, no a mělo by se to právě zvyšovat, že jakmile přepadnete první dodávku, tak oni by si na to měli dát pozor, měli by vyslat do ulic jakoby tu víc obrněnou a tím pádem, jakmile přepadnete i tu jednu, tak by měli vyslat do ulic úplně tu nejtěžší, aby vlastně ty zbraně ochránili. Výborně, čekání se vyplatilo, před sebou vidím teda ten transportér. Já jsem si zajel ještě do ammunitionu, abych si tady vzal sticky bomby, protože tady ten transportér nemůžu nějak odpálit, než prostě takhle hodit vlastně na ty dveře a už po mě střílej, wow, hoší. Takže já vás tady odpálím, aby se mi otevřely ty dveře. Bereme teda tady, co mám AP pistol a jdeme teda frajery zneškodnit. Takže ten jednoho máme teda jednu hvězdu hledanosti za náma, výborně. Tak ale co další, tam by měly být dva. Ne, tak jenom jeden lidi, výborně, takže tam je jenom jeden, OK, a co tady? Jo, takže tady to, a dali jsme ho, výborně, takže tady to není úplně obrněný, jak jsem teda předpokládal. Tak vystupujeme, dělej a rabujeme, makej, šup, tak otevři, výborně, tak parada, rabujeme. Tak schválně, co to bude? Tak co to bude lidi, hele, tady máme teda vestu na zemi a máme tady nějaký box, takže schválně, co v nich bude a je tady, ty kráso, firework launcher, nějaká brokovnice, karabina, sniperka, jo, a sticky bomby jsme teda měli a nějaký nůž jsme teda ještě získali, výborně lidi, super, takže teda druhá krádež se nám povedla, za mnou jsou policajti přede mnou, no tak si chvilinku dáme ještě honičku s policajtama, nedá se nic dělat, jak říkám, naštěstí moje auto je obrněný, tím pádem je nezničitelný a je mi úplně jedno, jak moc vlastně do mě budou střílet a prostě mi ho nezničej, takže ale, pane policajt, wow, ty kráso, říkám, to je hrozně náročné řízení, ale naštěstí teda je to rychlý, tím pádem to je ta výhoda, wow, pane policajt, dejte si na mě pozor, nechcete přijít o život, mám sticky bomby, mám, že jo, ale ano, výborně, takže pane policajt, je mi líto, ale bum, nazdar, nedá se nic dělat, jste můj nepřítel, takže lidi, já tady zajdu asi dolů, aby mě tady přestali hledat, maximálně tady po mně vyšlou ty park rangery, ale těch se tolik nebojím, než jako tady těch prostě šerifů, tak ale výborně, už mě hledaj, je to dobrý, přede mnou se jeden naspawnoval, tak jedeme tady dolů, tak lidi, hele, jaký on má ten range, jak mě hledá, tady by mě asi vidět nemusel, že jo, jak jsem tady dole, ne lidi, výborně, tady mě teda neuvidí. Tak já tady zastavím, oni jsou nade mnou. Schválně, jestli pojedou dolů nebo ne, vlastně to je poslední lokace, kde mě viděli. Tak by... Ne, vrtulník, to si děláš srandu. Já se jdu modlit. Prosím, nekoukej na mě. Ne, objevil mě. OK, lidi, mizíme. Takže teda momentálně jsem přepadl vlastně ten těžší transportér, tím pádem se dostal víc hvězdiček hledanosti a jde teda po mně i vrtulník, aby mě vlastně našli. Teda já jsem lidi dneska nešvar, mě úplně musí nesnášet. Já jsem vykradl vojenskou základnu, tady vlastně jsem tam ukradl toho, tady ten Aventador. Následně jsem teda ukradl dva převozy zbraní a oni prostě na mě furt nemají. No dobrý lidi, jak já to tady ale vezmu, tyjo, to není sranda. No ale teď mám docela nevýhodu, že tady ten Lamborghini vlastně není úplně stavěný. Tady na tady ten offroad, tím pádem, jak já to tady udělám, jak je za mnou, on se mě drží, takže frajere, je mi líto, bohužel, ty kráso, už jsem myslel, že mi to odbouchne, tak dobrý, jdeme teda tudy, já bych asi momentálně potřeboval se dostat někam na nějakou cestu, kde je jakoby beton, protože tohle není úplně dobrý, ale naproti mě jsou dva, tak moment, já to otočím a za mnou vrtulník, takže počkat, moment, teď musím být fakt rychle, teď musím využít vlastnosti tady toho lamba, abych se dostal pryč, ale jak já tady udělám, já tady jinak neudělám, jdu naproti mě, takže musím se dál teda snažit jim tady zdrhnout, pánové, no tak, neblbněte, nehrajte si na hrdiny, tak co tady ty?
Tak ty mě naštěstí pustili, tak jedeme dál, opatrně. Vrtulník nade mnou nikdy nevidím, za mnou je jedna hlídka a asi se teda předpokládám, že přede mnou naspawnuje. Ale lidi, vypadá to dobře, vypadá to zatím OK, teda Lamborghini je trošičku špinavý, trošičku jsem ho tady jakože tím prachem docela znehodnotil, ale nevadí lidi, nevadí. Já to vezmu asi tady po té cestě, tohle to vypadá dobře, tady ta cesta vypadá, no dobře, pro Lamborghini to dobře nevypadá, ale naštěstí po mně nejde vrtulník zatím, nechci to zakřiknout, prosím tě, nechci to zakřiknout, ale zatím teda je to OK, já úplně koukám, jak to Lambo si krásně drží tu formu, tyjo, jak se úplně drží i na tom offroadu, wow, páni, to je super, to je paráda, hele, policajty teda jsme tady minuli, vypadá to lidi dobře, pokud tam mě nevyšlo, jak jsem říkal, vrtulník, tak to vypadá jako hodně dobře, tak, ale tady nějaký spot, Instagram spot, ale ano, dali jsme je výborně, tak věď to, super, super, a teda já se momentálně musím dostat někam na dálnici, tím pádem sem. No a je to tady lidi, velký finále tohle videa je připadení tamhle toho transportéru přede mnou, tady by měl být teda nejvíc obrněný, takže lidi, já to dělám následovně, zase teda hodíme sticky bomby na ně, tak výborně, necháme ho chvíli poodjet, připravíme si zbraně, protože tohle bude náročný, jasný, já jsem teda ukradl nějaký revolver a tak, takže lidi, otvíráme, tak hoši, jdeme po nich, ale mrtvej, zemři. Hej, dobrý, mrtvý, už jsem se lehčího nezabiju, paráda, tak teď zabijem tady řidiče, i když to bude náročný, koukám. Tak moment, tam máme ho jednoho, tak, a je to řidič? Ano, je to řidič, výborně, takže lidi, jdeme teda okrás, měl by tady být asi ještě jeden, já nevím kolik tady přesně těch kumpánů je, ale já jsem asi zabil teda oba dva, koukám. Tak schválně otevřeme. Yes, lidi, já ano, zabil jsem oba dva, paráda, takže jdeme teda dovnitř a jdeme teda čorovat, takže moment, vyhoď ho, tak super, rychle lidi. Ale koukám, že na mapě, oni po mně vyslali Meriwether, ne, to mi neříkej ani ve snu, oh, wow, hoši, já s vám udělám rychlej proces, ty kráso. Ty bláho, počkej, oni jsou taky dobrý, oni jsou mega dobrý, hoši. Tak mrtvej, další frér, mrtvej, OK, na druhé straně, je na druhý, není dobrý, je to cajk a je nějaký v autě. Ne lidi, vypadá to dobře, ale po mně vyslali další Meriwethery, wow, tak tohle bude lidi náročný, tohle bude náročnější, než jsem doufal, helikoptéra nade mnou, aha, dobrý, a dva Meriwethery za mnou, počkej, hoši, tak to s vámi udělám tady rychlej proces, proximity mine, tak a rychle, počkej ty krásu, já jsem možná nesebral ty zbraně, ne, tak momenti, kde pak máme nějaký ty Meriwethery, moment, ale já se podívám tady ten truck, jestli tady pořád ještě je. Ne, takže trak nám teda tady zmizel a zbraně na zemi, tady se to stalo. Tak lidi, já jsem asi teda ty zbraně sebral, koukám, asi jo lidi, asi jsem je sebral. Tak lidi, ale už jsem na dálnici, trošičku mě hledají, ale tady na mě zase přijdou, hádám, no jasný, že jo. A tady někde by měl být ten tunel, ve kterým vždycky ztratíte jakýkoliv počet hvězdiček hledanosti. A měl by být tady, nebo jsem tady spravil, co to bylo, ten mi tam vjel, počkej, tady to je, tak, zastavíme rychle, zpátky, makej, tak a jdeme dovnitř, lidi, pojďme dovnitř. Policajti, ale počkej, oni mě už přestali hledat, vypadá to lidi dobře, vypadá to výborně, tak zajdeme sem, ano, wow, co to tady je, tak pojďme, zajdeme tam, ano, už mě hledají, pojedou za mnou nebo nepojedou, vypadá to lidi, že teda mě hledají jakoby na souši, což je dobrý, ale to Lambo lidi, mrkneme na něj, ještě teda interiér, máme chvilku čas, takže takhle vypadá Lamborghini, mělo by to být rok 2012, ale takhle vypadá lidi vojenský Lamborghini, já si myslím, že trošku špinavý, ale každopádně lidi lup dobrý, za chvíli se teda uložím do garáže a já si myslím, že teda pro dnešní videjko by to mělo akorát stačit, díky moc za sledování a těším se u dalších videí. Mějte se hezky zatím, zdarec!